Ahoj, vítám vás u nejnovějšího videa a dneska konečně tady máme můj build na druida. Tenhle ten build jsem pojmenoval Singer nebo Howler build, protože to připomíná buildy, jako byl právě Bardarian nebo Singer build z Diabla 2. Nehrajeme ale Barbara, hrajeme druida ku podivu, protože v Diablu 4 nejde zatím používat na Barbara shouty, abyste mohli vlastně poškozovat nepřátele, ale jde to udělat s druidem, tak trošku. Protože druid má vlastně howly, což je něco podobného jako shouty. Má blood howl a má debilitating roar. A tohle to jsou oboje dvě kouzla, které vlastně fungují na velice podobném principu jako prostě u toho Barbara tenkrát a dávají různé bonusy. A pokud máte ale specifický unique a k tomu ještě nějaký specifický další předměty, tak můžete tyhle ty kouzla proměnit na poškozující vlastně kouzla. A jak vidíte, tak tenhle ten unique, i přesto, že to je 920, tak zrovna nedává úplně moc poškození pomocí těch blood howlů, ale můžu vás ujistit, že s tímhletím buildem budete dávat kolem třeba 100 000 damage za ten howl. A to jsem teprve teďka 84. level. Tato, co je ale potřeba říct na začátku, tak tenhle ten build není zaměřený na přímo poškození. Tenhle ten build je zaměřený na podporu. Je to takovej, bych řekl, skoro jeden z prvních support buildů, který najdete na internetu. Já osobně jsem ani žádnej takovýhle podobný build neviděl a myslím si, že jsem jeden z prvních lidí, který o tom vůbec přemýšleli a který se třeba pokusili to postavit. A taky si myslím, že to je kvůli tomu, že tato sezóna nám taky poprvé umožnila tenhle ten build vůbec poskládat kvůli vampirickým sílám a kvůli některým unikům, který nám přišli a který používáme. A tenhle ten build taky ještě potřeba říct, že není finální, jak vidíte. Já jsem 84. level, ale nemusíte se bát, mám ke všemu vlastně podrobné informace, které vám dneska ukážu a pro předplatitele je i odkaz na mém Discordu, kde si to můžete v klidu proklikat a máte to ještě interaktivní, nemusíte se koukat ani na to video. Každopádně, teďka už bez dalšího kecání, ten úvod byl složitý a dlouhej, ale bylo potřeba to smést se stolu. A řekněme si ještě nějaké poslední informace a pak se rovnou vydáme na předměty, na skilly, na paragon desky, na glyfy, úplně na všechno i na mechanické síly. A co ještě potřeba říct, tenhle ten build už na 84. levelu je schopný zabíjet Nightmare Dungeony kolem 40 plus i 46 jsem byl a dá se to zvládat. Jak jsem ale říkal, není to úplně vyloženě damager build, takže to děláte pomalej, není to jakoby speedrunner build. Výhody tohle z toho buildu je to, že když hrajete v partě, což samozřejmě Diablo samo o sobě není uspůsobený na hraní v partě, ale já to tak hrát chci a chci hrát s kamarádama, že jinak mě ta hra nebaví, takže i proto tenhle ten build vzniknul a proto se snažím co nejvíc boostovat kamarády. A další věc je, že jste úplně suproví na zabíjení bossů. Jak jsem říkal, dáváte kamarádům různý rezisty, léčíte, stakujete rychle crowd control, dáváte negativní efekty na bosse, a přidáváte kamarádům kritický údery a tak dále, a tak dále. Takže skutečně jste taková postava, která poskytuje nějaký jakoby support, prostě tu podporu svým kamarádům. Pokud se vám tenhle ten build z toho, co slyšíte, líbí, tak pokračujte v tomhle tom návodu. Pokud se vám to nelíbí, protože nejste jako byl vyloženě solo hráč a pravděpodobně nejste schopný zabít solo třeba tu Lilith, jo. Myslím si, že s tímhletím buildem to úplně jako nepůjde, anebo to bude trvat fakt jako strašně dlouho, tak prostě poslouchejte dál. A ještě jedna obrovská výhoda tohle z toho buildu, kterou jsem zapomněl možná trošku zmínit, je ta, že tohle ten build je neuvěřitelně tanky. Budete mít strašně jako velkou nesmrtelnost a opravdu i když naskočíte do 10 elitek, který vás budou konstantně vybuchovat a házet do vás třeba takový ty ohnivý fireboly, tak stejně vás jako nezabijou kolem toho Nightmare 46 level. Takže velice jako schopný build. A neskoušel jsem zatím vyšší Nightmary, ale říkám, je to hlavně kvůli tomu, že já nemám ještě vůbec žádný glyfy prakticky, protože jsem jenom celou dobu zatím jenom seskladával ten build a expil jsem a dělal jsem si prostě videa a tak dále. Ale věřím tomu, že tenhle ten build vytáhneme na 100 a potom si ještě natočíme takovou možná jakoby doplňující reakci na tom Steam levelu. A teďka už ale pojďme na to. A máme tady před sebou předměty a tady máme dokonce na obrazovce Lotriga, tak ho můžete pozdravit, protože to je první Čech na 100 levelu, který byl v sezóně 2, takže zdravím Lotriga do videa, je to náš guildovní člen a vy se do guildy můžete připojit, když se připojíte přes odkaz na Discord. Ale teď už bez dalšího kecání pojďme na to a máme tady předměty. Pojďme na kategorii předměty a tady si možná řekneme první nějaký základy, to jak tenhle ten build vlastně funguje a jak vlastně s ním můžete nějakým způsobem operovat.
Tenhle ten build funguje díky tomu, že máte hlavně tenhle ten Fresh Render Unique. Tenhle ten Unique budete muset mít, jinak vlastně bez něj to nejde. Tenhle ten Unique se dropuje na Grigorovi, což je boss, který ho můžete zabíjet za Living Steel z Helltideu, když tam otvíráte ty bedny za 300 syndrů. Můžete se podívat na moje video, jak farmit bossy. Takže tohle ten Fresh Render tam padá a je to poměrně jednoduchý na to, že vám to může dropnout. Mě dropl už dvakrát, jeden byl nějaký 800 něco a druhý je 918, takže docela jednoduchá věc. A tenhle ten unique dělá to, že když použijete Debilitating Roar nebo Bloodhowl, tak to udělá nějaké poškození do blízkých otrávených nepřátel. A zvýší se to až o 10% multiplikativního poškození za každých 100 willpower, který máte. To znamená, že vy jste schopni s tímhletím dávat třeba kolem nějakých, řekněme realisticky, třeba v mém případě 10 000, 12 000 poškození, nějaký zhruba takovýhle číslo. Tohleto číslo nicméně může kritovat, jo? Což je jedna docela důležitá informace, takže zvyšování kritů potenciálně zvyšuje poškození tohoto efektu. A další věc, která je, že samozřejmě to se navyšuje o poison damage, který máte, takže pokud máte hodně poškození, jakoby bonusového poškození s poison efektem, nebo pokud máte třeba nějaký jiný staty, který třeba dávají bonusové poškození s poisonem, tady přímo je, myslím, i poison damage, jako je tady spousta různých efektů, který se vlastně, jo, tady máte třeba damage with poisoning, damage with poison, pak tady máte ještě damage damage over time, jo, tady, takže vy tady můžete vlastně tenhle ten efekt všema těma třema bonusama zvyšovat. Ještě se taky bavíme o tom, že pokud ty nepřátelé mají na sobě nějaký ten crowd control a pokud vy máte, že jo, samozřejmě v paragonách nebo někde v nějakých třeba dalších těchhletěch jakoby statech damage do crowd control enemies, tak se ještě o to navyšuje vlastně tohleto poškození. Takže tohle ten, těch 6000, který tady vidíte, tak to je jenom jakoby base damage, který se potom vynásobí tady v mém případě 50% multiplikativního poškození plus všechny vlastně tyhle ty různý druhý damage, který do toho mám, plus paragony, plus další různý efekty. Takže realisticky vy jste schopný dávat třeba 100 000 damage, možná i víc, já dávám 100 000 teďka na té 80. úrovni s každým tímhletím haulem, což, jak si potom ukážeme později, tak vy jste schopný ty hauly kástit jako téměř třeba každou vteřinu, pokud na to máte jako dostatečný vybavení. Takže jako docela zajímavá věc. Další věcí, kterou určitě budete potřebovat, je tenhle ten X-Fall Skoro Dead Synod, který padá z Duriela, takže opět zase se můžete podívat na moje video na farmění bossů. A to je vlastně, co se týká těch uniků, úplně všechno. Abychom ale dosáhli těch jakoby nejlepších efektů na to restartování těch cooldownů a na všechno možný, tak si musíme ještě ukázat ty další různý aspekty, které tady máme. My budeme určitě využívat Nature's Fury pasivku, kterou máte samozřejmě ve skillech a tady úplně dole, a to znamená, že si musíme nahnat nějaký legendární aspekty, které s tím budou korespondovat. Pojďme se na to rovnou podívat. A můžeme se podívat, že přesně kvůli tomu mám třeba tyhle ty rukavice, symbiotic aspekt, který říká, že pokud nám právě triggerne nějaký kouzlo z Nature's Fury pasivky, tak se nám opozitní non-ultimátní kouzla redukují o 4,5 vteřiny. A vzhledem k tomu, že já mám tenhle ten druhý prsten, který říká, že naše werewolf skilly se počítají jako storm skilly a werber skilly se počítají jako red skilly pro Nature's Fury pasivku, tak to znamená, že pomocí těchto dvou shoutů já jsem schopný si vlastně spouštět tu Nature's Fury pasivku. Zároveň i tady z tohoto Cyclone Armoru, takže já mám jakoby tři kouzla, ne vlastně jich mám pět, protože mám i tenhle ten Claw a tenhle ten Shred, takže já vlastně pomocí těchto pěti kouzel jsem schopnej si redukovat vlastně kouzla toho opozitního charakteru. Tady u toho ještě taková jako zrada, kterou aktuálně trošku jako řeším, protože si nejsem 100% jistý, jestli to mám superově nastavený, a jedná se o to, což vám ukážu za chvilku, protože tady mám ještě jeden takový sporný aspekt, ale teďka je pro vás důležitý vědět, že vlastně ta Nature's Fury pasivka nám vlastně redukuje ty cooldowny navzájem těchto těch dvou spelů, když je použijete. Takže zařvete vlastně tím Bloodhowlem a pokud se spustí prostě ten Nature's Fury aspekt, nebo pokud bouchnete Clovem nebo Shredem a tak dále, tak se vám redukuje ten cooldown na tom Debilitating Roaru. No a naopak, pokud použijete ten Debilitating Roar a zrovna máte štěstí, že se to jakoby procne, tak se vám redukuje cooldown na těch vašich vlastně ostatních storm skillech, což je tady v tom případě ten Bloodhowl. A ten Bloodhowl je ještě dobrý v tom, že on sám o sobě snižuje cooldown za každého zabitého nepřítele, který ho zabijete, takže na Nightmare je úplně super, protože tam můžete pořád spamovat ten Bloodhowl, dá se říct, jako téměř pořád, a tam ani ten Nature's pasivka není 100% potřebná. Pojďme se podívat na další věci.
Máme tady tenhle ten Cyclonic Force, který říká, že náš Cyclone Armor se počítá taky na fyzickou redukci a zároveň se to sdílí mezi vaše kamarády. Proč máme tenhle ten aspekt? Velice důležitý. Za prvý můžeme si ho používat do toho našeho Nature's Fury aspektu. Další věc, sdílí se to mezi kamarády díky této helmě, která to taky jako providuje. A třetí věc je, že teda když se podíváte na ty naše spely, podíváte se na ten Cyclone Armor, tak on nám dává 18% nefyzické redukce poškození. S tímhle s tou helmou, kterou máme na sobě, tak nám to dává i do fyzického poškození. Navíc to sdílí mezi kamarády a tady s těma vylepšeníma se to navíc může navýšit až na 30%. To znamená, že my jsme schopní bez celou naší partou navýšit jim vlastně redukce a nefyzické i fyzické redukce o 30%, což je strašná paráda právě na ty bosse nebo na vysoký Nightmare Dungeony a tak dále. A proto je tenhle ten byl taky jeden z těch superových na to supportění. A pojďme si ukázat další aspekty. Máme tady tenhle ten shared misery aspekt, který nám říká, že pokud je nějaký cíl, má na sobě crowd control, tak máme až 42% v mém případě šanci, že ten crowd control efekt se rozšíří na ostatní nepřátele. Vzhledem k tomu, že my budeme hodně používat různý paragon desky a nebo glyfy spíš na boostování poškození do crowd control nepřátel a chceme si co nejvíc navýšit i tenhle ten jakoby pasivní base damage z toho flash renderu, tak pro nás je tohle to naprosto skvělý, protože čím víc nepřátel na sobě má nějaký negativní crowd control efekt, tím více poškození do těch nepřátel dáváme. A potom ty rukavice jsme si ukazovali, máme tady tenhle ten klasický aspekt disobedience, který nám říká, že prostě máme navýšený armory na 4 vteřiny, pokud udělíme jakýkoliv druh poškození a stakuje se to až na 66% jakoby navýšených armorů, což samozřejmě je aspekt, bez kterého ani jako ta hra moc hrát nejde v těch vyšších nightmarech, je to dobrý jak na bose, tak na nightmary a tak dále, velice dobrý defensivní skill a je to jeden z důvodů, proč ta naše postava může přežívat. Potom tady máme tenhle ten aspekt, o kterém jsem mluvil, když jsem říkal, že tady mám jeden aspekt sporný a že ho nejspíš budu muset nahradit a nahradím ho nejspíš za aspekt, který nám každý 4 vteřiny má šanci, že dá stun do nějakého nepřítele, který si potom případně ještě ukážem nebo vám ho tady někde vypíšu nebo mi napište do komentářů, kdybych na to nezapomněl. Ale tenhle ten aspekt, který tady teďka mám, tak on není vůbec špatný, protože když použijete Debilitating Roar, tak zastunujete ty všechny nepřátele, který jsou otrávený na 4 vteřiny. Což je jakoby super, ale ten aspekt má jednu zradu. A to, že Debilitating Roar se nyní počítá jako Werewolf skill. To znamená, že my nejsme schopní si ho redukovat vlastně pomocí toho Nature's Fury u něj ten cooldown. To znamená, že tenhle ten aspekt nám vlastně jakoby narušuje ten build. Takže tady u těchto těch build si dávejte pozor, dejte si tam radši nějaký jiný aspekt. Já bych vám tam právě doporučoval ten aspekt, který vám tam vlastně zajišťuje, že každý 4 vteřiny dáte ten stun, což tady někde snad na nějakých botách nebo někde mám, ale nejsem si úplně jistý. Jo, a vidíte, že pokud je tady nejméně 5 blízkých nepřátel kolem vás, zastunujete je vlastně na 4 vteřiny, může se to stát každý 20 vteřin. Takže jakoby tenhle ten aspekt bych si tam dal raději, než ten aspekt, který tam mám já, protože potom vám právě bude fungovat to redukování těch cooldownů, což rozhodně chcete, protože čím víc můžete castit ten Debilitating Roar, tím je to vlastně pro vás lepší ten build. Takže rozhodně tohleto si tam opravte a nebuďte noob jako já. A potom tady máme tenhle ten amulet Aspect of Blurred Beast. Můžete se podívat, že pokud dešujeme, tak náš šred vyhledá blízké otrávené nepřátele a instantně jim udělí 150% multiplikativního otravujícího poškození, což rozhodně chceme, protože šred používáme jak na šíření jedu, tak právě na to, aby potom nám fungovaly všechny ty naše pasivky, které dávají třeba ten stun do těch zastaných nepřátel, nebo který aplikují tady pomocí tady toho flash renderu to poškození do těch otrávených nepřátel a tak dále. Bez toho shredu nám to prakticky nefunguje, ale to poškození ještě můžeme dávat tím Poison Creeperem. A máme tady potom tenhle ten person, co jsem vám ukazoval, a potom tady nakonec máme teda ten X-Fall, který má 50% šanci, že naše damage overtime efekty mají šanci, že eruptnou a dají 40 000 poškození. Což jsou právě jedy, hoření, nebo všechny tyhle ty jakoby efekty poškozující, které poškozují toho nepřítele skrze nějaký čas. Takže velice, velice superová věc. A když se tady podíváme ještě na poslední, tak tady máme tenhle ten totem a na to...
Co se týká statů, tak rozhodně budete chtít mít nakepovaný rezistence, takže na předmětech hledejte to, abyste měli kepnutý rezistence. To je velice důležitý, dá se to částečně potom dohnat přes nějaký jako paragon desky a tak dále, ale tam jako je lepší se zaměřit trošku na jiné věci, každopádně těch 70% je minimum a vždycky se jako snažte samozřejmě dojít na těch 85%, i když to není samozřejmě jednoduchá věc, ale pomůže vám to. Nicméně s tímhletím buildem minimálně jako ten obsah, co se týče těch 46, Nightmare Dungeon a Duriel, tak už tady na té úrovni je to naprosto zvládnutelný i s těma 70%, protože vy máte úplně nesmyslný množství Fortify a různých redukcí. A pojďme se podívat na ty redukce. Velice dobrý věci, které tady jsou například damage reduction while injured, protože když budete mít málo životů, tak čím méně životů máte, tím větší vlastně redukci máte poškození, což na toho druida je naprosto skvělý, protože ten Blood Howl vás zároveň léčí, což si ukážeme později. Takže opravdu jako skvělá věc, protože když vám náhodou ty životy klesnou, tak máte jako velice dobrou šanci, že přežijete. Stejně tak damage reduction from poisoned enemies, velice super, protože nepřátelé kolem vás jsou pořád trávený, takže další velice dobrý defenzivní stav. A můžeme se podívat ale i na další věci, já tady konkrétně mám třeba cooldown reduction, určitě cooldown reduction byl nerfnutý, ale pořád se vyplatí mi třeba kolem 20% toho cooldown reductionu, který vám potom dáváš samozřejmě jako přirozeně větší příležitost tomu castit všechny ty vaše kouzla, mimo to, že si je vlastně už tak restartujete pomocí toho Nature's Fury, takže cooldown reduction nemusí být vůbec špatná věc, ale není to nutnost a možná je pro vás jakoby příjemnější si to nahradit moment speedem, se kterým vlastně tenhle ten build docela trpí, protože je celkem pomalý. A dalšíma statama, který tady mám, tak rozhodně nacházejte ranky na Blood Howl a Debilitating Roar. Čím větší budete mít úroveň na těchto skillech, tím větší se bude jakoby ne škejlovat to poškození, tak to nefunguje, nebo aspoň si to myslím, že to tak nefunguje, ale minimálně jako budete mít prostě z toho víc životů, budete z toho mít prostě víc redukce a tak dále. Já osobně to jako preferuji, přijde mi to jako dobrá věc a zrovna si myslím, že jako mi to jako prostě pomohlo. Četl jsem na netu, že se to jako nejspíš neškejluje do toho poškození. Já jako, můj pocit je, že to tak nefunguje. Já si myslím, že to škejluje, ale jako lidi na internetu píšou, že ne, nejsem si s tím 100% jistý. Každopádně já tady prostě mám jako plus 3 a plus 3, nebo plus 4. Možná, že tohleto byste mohli nahradit i itemem, který vám teďka ukážu, a to je konkrétně Unique. A ten Unique je tenhle ten Mad Wolf's Glee, který vám dává vlastně taky plus 3 do všech werewolf skillů. A v tu chvíli byste měli vlastně tady do toho skillu, tady do toho a tady do toho plus 3 a měli byste jakoby teoreticky, byli byste na tom teoreticky velice podobně, takže možná, že by se vám vyplatil jako tenhle ten Mad Wolf's Glee, ale nevím. Já jsem to zvolil takhle, každopádně, abyste věděli. A ten další stat, který je velice, velice důležitý, tak samozřejmě poison damage, čím víc poison damage, tím víc budete mít prostě poškození, protože poison damage je jediný damage, který prakticky dáváte, žádný jiný damage ani nedáváte. A tady je samozřejmě dobrý, ať už poison damage, tak damage to poisoned enemies, anebo třeba damage with overtime, jakože zase, že jo, damage overtime prostě efekty. Takže třeba tady, jo, na prstenu poison damage overtime, damage to close enemies a tak dále. Lucky chance taky není jako úplně špatná věc, protože se tam některé ty vaše věci vlastně pomocí toho lucky hitu scalujou, ale nemáte jich úplně moc, takže ten lucky hit není zase pro vás tak jako nesmírně důležitý, jako třeba u bulwark buildu. Co je hodně dobrý, tak životy, čím víc životů, tím víc adidas, tím víc si léčíte, tím víc vydržíte a tak dále, tím víc fortify a případně tím víc můžete overpowernout, takže životy jsou rozhodně skvělý. Pojďme se podívat na ty skilly, který jsem tady zvolil a já jsem tady vzal Claw s touhletím vylepšením na Poisoning, který se vám bude 100% hodit, protože když se vám nepodaří dát třeba Poison se Shredem, tak rozhodně ten Claw vás podrží. A k tomu tady 3 body do Maximum Spirit zvýšený a není to úplně 100% nutný, protože vy Spirit moc nepoužíváte, nicméně čím víc Spiritu, tím víc můžete jakoby castit ten Shred, což je vaše jediný kouzlo, který využívá Spiritu a může se občas jako hodit, mít prostě ty body navíc. A tím
pádem jako tady tyhle ty body jsou takový jako sporný, nicméně mně přijde jako příjemnější mít tu spiritu navíc, než jako prostě čekat, než jsem jako něco nabije a používat ten klo, takže jako já to používám i jenom kvůli tomu, že čím víc budete jakoby používat ten shred, tak tím víc máte šanci přeskočit tím třetím útokem a dát prostě tu poison vlnu, která jako potom tady, jak vidíte, dává zase nějaký to poison poškození na 5 vteřin 10 tisíc, což není vůbec špatný a zároveň jako je to zase jako další zdroj nějakého toho poison jakoby poškození. A k tomu jsem si tady vzal tenhle ten jeden bod do crit strike šance, abych se dostal tady k tomuhle tomu 9% moment speedu, když jsme ve werewolf formě, což je rozhodně věc, kterou chcete, protože tenhle ten build je hodně pomalej, pokud zrovna neskáčete pomocí toho shredu. Ale jako vzhledem k tomu, že vy nebudete mít primal shred, ale budete mít tenhle ten raging shred, tak opravdu ten přískok máte jenom každý třetí cast toho shredu, což je jako potom takový hodně omezující. A můžete si podívat tady dál, tady je to hodně důležitý, to je vlastně kategorie, která vás nejvíc zajímá, protože tady prostě Cyclone Armor na desíce je strašná jako raketa, protože čím víc levelů, tím víc máte toho non-fyzického redukce, to se můžete podívat, že jako to je téměř co level, tak procento navíc, takže rozhodně jako čím víc levelů do Cyclonu, tím rozhodně lepší a bereme samozřejmě tenhle ten 30% damage reduction, že se to může navýšit v těch posledních dvou vteřinách toho působení, což je rozhodně skvělý. Nebo každých 10 vteřin se to zintenzivní a na 2 vteřiny to dá 30% damage reduction, což je jako naprosto skvělý. A k tomu, jak jsem říkal, tak tenhle ten Blood Howl na desítku, můžete si tady tímhletím redukovat ty cooldowny za každý kill a tímhletím si můžete udělat to, že dostáváte spiritu, že vlastně každý to zařvání dostanete 20 spiritu, což je za mě taky super, protože když jste zrovna v kouskejch, došel vám ten spirit a chcete třeba s tím shredem odskočit někde třeba pryč z nějakého chuchlu, ve kterém se necítíte dobře, tak tohle to vám může dát tu spiritu, abyste mohli odskočit. Nemuselo být špatný samozřejmě použít třeba i ten attack speed, ale já to tady nevidím, jako jaký důvod by tady byl zvyšovat jakoby ten attack speed. A teoreticky, pokud by se ten attack speed nějakým způsobem shareoval k těm kamarádům, ale co já jsem pochopil, tak těm kamarádům se sdílí jenom ten kritický úder, takže tady bohužel to nefunguje. Co je tady ale dobrý, tak ten Howl vás vlastně vyléčí o 35% maximálního života na 10. úrovni, což jako oni tady píšou, že to je 2700 životů, ale ono to scaluje ze statu, který se jmenuje Healing Received, takže já aktuálně si tím léčím třeba kolem něco jako 5000 HP, což jako když máte 8000 životů, tak je jako opravdu ranec. A téměř mě to vyléčí skoro na max. Potom tady mám tenhle ten debilitating roar, který teda říká to, že to redukuje poškození, který dávají okolní nepřátelé, což už se jako samo o sobě je naprosto brutální, protože vy vlastně redukujete třeba těm bossům nebo těm různým nepřátelům a tak dále jako prostě poškození, což je další prostě výhoda pro ten tým a jako ať už jsou to bossové, ať už jsou to nightmare nebo cokoliv, takže tímhletím můžete vlastně redukovat a posilovat ten svůj tým. A potom tady máme tohle z toho, že nás to fortifyuje o 22%, takže dostaneme prostě 2000 fortify každou chvilku, což je taky naprosto skvělý. A máme tady tenhle ten ještě hlavně další věc, že to zpomaluje nepřátele o 65%. Takže vidíte, že i ten debilitating roar, i když tam nebudete mít ten crowd control a zdálo by se to ze začátku, že to není úplně jako super supportící spell, tak tím, že to jako 80% tady redukuje poškození a ještě o 64% to zpomalí nepřátele, tak je to jako naprostá pecka. A k tomu tady máme tenhle tady bod, aby jsme se dostali k těmhletěm Vigilance, kde máme 15% damage reduction na 6 vteřin po tom, co použijeme defensivní skill, což my používáme téměř pořád, takže je to naprostá pecka, protože rozhodně jako tohle to chcete. A tady si klidně ale můžete nastakovat i ty 3 body semka, mě tady prostě body nevyšly, takže tady nemám, ale je to rozhodně důležitá věc, protože vy dostanete jako až 15% fyzických rezistencí navíc. A pojďme se podívat dál, máme tady tenhle ten Nature's Reach, 9% zvýšený poškození do vzdálených nepřátel, zvyšte tohleto poškození, pokud jsou slownutý, stunutý, immobilizovaný nebo noknutý. Vzhledem k tomu, že my právě slowujeme tím debilitating rourem a
my jako hodně skáčeme, tak tady tohleto je pro nás nějaký poškození navíc, který v tom buildu celkem chybí. A Poison Creeper, tady by to rozhodně chtělo víc úrovní, bohužel teďka nemám ještě naenchantěný gear, ale chtělo by to tady třeba těch 8 úrovní na ten Poison Creeper, který dělá to, že každých 7 vteřin periodicky otráví nepřátele kolem vás, navíc to můžete aktivovat a dá to až 40 000 damage a po dobu 6 vteřin můžete tím ještě imobilizovat target na 1 vteřinu, což je další stagger navíc a můžete tím ještě tady zvýšit jakoby tu dobu toho otravování těch nepřátel o 3 vteřiny. Takže je opravdu zase jako naprostá pecka. Pokud byste to chtěli ještě víc jako do toho supporta, tak můžete třeba dát tady tohle z toho, že je šance zvýšená o 20% do nepřátel, který jsou tím Poison Creeperem jakoby zastavený. Já tady ale nevím, jestli to počítá se i na nepřátele, teda i na vaše kamarády, nebo jenom na vás, protože tady se to píše jako your, jakože tvoje, ale nevím prostě, jestli to funguje i pro ty kamarády, proto tady jsem se na to vykašlal a dal jsem tady jenom tenhle ten prodloužený poisoning na to větší poškození. A co se týká tyhle z tý vracky loot, tak tady se mi upřímně nic moc nelíbilo, původně jsem chtěl používat Rabies, jenomže Rabies jako se mi úplně moc neosvědčil, přišlo mi prostě daleko lepší používat ten Poison Creeper pasivně a obecně jako mi to přišlo jako zajímavější, takže nevím, možná jako to můžete vyměnit za ten jako Poison Creeper, kdybyste chtěli a kdybyste to preferovali, ale já preferuju to, že tady mě to vlastně jakoby zastunuje ten target, což mi dává nějaký ten crowd control efekt navíc, takže jako za mě to je rozhodně jako zajímavější. A co se týká těch pasivek tady, tak neurotoxin, otrávený nepřátelé jsou zpomalení o 24%. Další jako skvělá věc, kterou můžete stakovat ten crowd control efekt. Potom tady máme Envenom a vy a vaši kompaňoni dáváte o 30% critical strike damage víc do poisoned enemies. Zase taková jako sporná věc, protože vy úplně moc jako nebudete 100% využívat ten crit, ale jak jsem říkal, ty vaše hauly můžou critnout, takže teoreticky je tohleto jako pro vás taky jako zajímavá věc. A potom tady máme kritický údery s werewolf skillama dávají 23% jejich damage jako poison damage po dobu 4 vteřin. Takže zase další skvělá věc, protože pokud kritnete s těma bloodhoulama, tak zase ještě zvýšíte ten poison o další otáčky prostě na 4 vteřiny. Takže jakoby vy furt jako do nekonečna, i když jako skonzumujete ty poisony třeba pomocí některých těch efektů, tak je furt obnovujete dokola. A co se týká tady, tak tady mám takový 3 body, které jsou jako specifický, protože já nepoužívám ten armor, který mě furt drží v té werewolf formě, ale mám tady to, že když shapeshifting skill mě transformuje do jiné formy, tak potom to dá o 15% multiplikativního zvýšeného poškození. Takže já to používám, protože když vlastně jako zašautuju, tak mi to dá ten bonus téměř jako hodně často, ne jako po každý, ale hodně často. Takže tady tyhle ty 3 body jako můžou tady být zajímavý, nemusej, asi záleží jako na vás, jak přesně se chcete s tím rozhodnout. A co se týká toho, té hlavní pasivky, tak tady Nature's Fury právě kvůli tomu resetování těch cooldownů. Pojďme se podívat na Paragon Nody a tady to udělám trošku rychleji. Vezmu prostě to, že vám ukážu všechny glyfy a zhruba takhle po jedné té desce, abyste se na to mohli podívat, tak se když tak vyskrinujte. Takže tady v té desce máme Werewolfa, který nám dává damage reduction, když jsme ve Werewolf formě, což jsme hodně často, protože furt vlastně děláme ty hauly. Tu cestu si prostě vyskrinujte, když tak případně, nebo se staňte členem, ať máte k tomu ten odkaz. A potom tady dál máme další desku, kde tady tato deska je Heightened Malice deska, kterou rozhodně chceme aktivovat, protože pokud jsou tady 3 nepřátelé kolem nás otrávený, tak do ní dáváme zvýšené poškození a zároveň tady máme tenhle ten tracker glyph, který nám dává, že poisoning damage efekty trvají o 33% déle, což taky chceme, protože čím díl to trvá, tím více poškození to dává. Opět zase si to klidně můžete vyskrínovat a použít, pokud se vám ten build nějakého důvodu líbí. A pojďme se podívat nahoru, tady máme další desku, máme tady desku Constraining Tendrils, zase zajímavá věc, máte šanci 15% lucky hit, že cíl, do kterého jako dáváte Nature Magic skillama, což je právě třeba váš Cyclone, a tak máte 15% šanci, že toho nepřítele entaglujete do takových jakoby výhonků, což ho na 2 vteřiny paralyzuje a dá mu poisoning damage, takže zase další jakoby zdroj nějakého poškození. Plus tady mám tenhle ten territorial, který říká, že máte 15% damage reduction proti blízkým nepřátelům. A zase můžete si to prostě teďka vyscreenovat.
Tak, pojďme se podívat dál. Tady máme další desku. Tohle je deska Lust for Carnage, kde jsem umístil tenhle ten Earth and Sky, který nám říká, že Nature Magic skilly dávají o 10% zvýšený poškození do crowd control nebo vulnerable enemies. Proč tady máme tenhle ten glyf? Přišlo mi to jako zajímavý, protože díky tomu, že my máme ten Nature's Fury, tak občas nám to triggerne i jiný kouzla, třeba. No prostě jako různý jiný kouzla, jako třeba bulvark nebo cokoliv jiného. A tyhle ty kouzla občas některý z nich dávají poškození, takže potom jako je to zase nějaký zdroj poškození navíc. Možná by tady jako šlo jako užít i nějaký jiný glyf, ale tohle to mi přišlo jako zajímavá varianta. A pojďme se podívat tady dolů, tady jakoby doleva, když půjdeme. A zase můžete podívat, jak to mám nalinkovaný, můžete si to vyscreenovat a pojďte se podívat na tenhle ten glyf. Tady mám tenhle ten Bane, že otravující poškození efekty mají 10% šanci dát dvojité poškození. A takže jako zase skvělá věc, protože že jo, automaticky jako brutální poškození navíc, takže tenhle ten glyf je jeden z prvních, který chcete rozhodně mít na maxu. No a potom tady poslední deska, jo, ještě jsem neukázal možná, co to je za desku, tahle ta deska je Inner Beast, jo, tohle je Inner Beast deska. Tady nahoře jsem to doufám ukázal, Last for Carnage, jo. A pojďme se podívat tady doleva, tady zase si to můžete vyscreenovat a je to deska, která se jmenuje Ancestral Guidance a tady máme umístěný glyf Undoubted, který říká, že dostaneme až 10% damage reduction, pokud máme, nebo čím více máme jako Fortify. Vzhledem k tomu, že my máme Fortify téměř furt, téměř jako na maxu, tak máme skoro furt tyhle těch 10% damage reduction, což je rozhodně další věc, která nás udržuje na životě a což je jedna z důležitých jako věcí obecně v tom buildu, abyste co nejdýl vydrželi jako živí. Takže tady se můžete podívat ještě, jak to mám udělaný takhle jako celkově a klidně, že se takhle prostě vyscreenovat jako nějaký velký obrázek a snad si to nějak zvětšit a snad vám to takhle pomůže. Pojďme se podívat na vampirické síly. Tady jsem se zaměřil hlavně na věci, co nám trošku podpoří to naše poškození, který přece jenom stagnuje. A za prvý hemomancy, který scaluje z našich maximálních životů, což je super, protože každý 4 vteřiny můžeme dát poškození do nepřátel z 80% našich životů, což prostě v našem případě třeba teďka v mý chvíli 6000 HP, či každý 4 vteřiny, což je rozhodně fajn. A zároveň nás to i vyhýluje za každý procento chybějících životů. Potom Domination, dáváme o 24% více poškození do crowd control nepřátel, přesně to se nám škejluje krásně k tomu, jak furt zastavujeme a zpomalujeme nepřátele. Infection, trefování nepřátel přímým poškozením na nich infikuje pox a inflikování poxu 8, jakoby 8krát způsobí, že ten nepřítel vybuchne a dá 70% toho jedovýho poškození, což je dobrý na ty bosáky, protože do nich budete často mlátit tím klovem nebo tím šredem, protože tam není zase tolik moc příležitostí, jak si restartovat ty hauly. A potom tady máme Flowing Veins, dáváte o 60% zvýšený poškození s efektama, který jsou zase damage over time, a do nepřátel, který se hýbou nebo jsou afektovaný vampirickou kletbou, takže zase další poškození navíc s jedama. A co se týká teroru, takže když udeříme, tak máme 14% šanci vystrašit nepřátele a zpomalit je na 80% na 2 vteřiny. Takže opět zase stakujeme crowd control na bosáky, na cokoliv prostě, aby jsme měli co nejrychleji prostě ten crowd control nastakovaný. Poslední věcí jsou klasové specializace, já k tomu ještě řeknu tady gemy, protože ty jsme si asi úplně neřekli. Ve zbraních samozřejmě chceme co nejvíc damage over time, to je jasný, ať máme co nejvíc poisonu. A co se týká životu, nebo armoru, tak tam životy, protože zase scaluje nám z toho hemomancy a spousta dalších věcí, které nás léčí a tak dále. A co se týká gemů, tak tam si jejte takový gemy, který vám prostě chybí rezisty. A pokud vám nechybí, tak tam prostě narvěte jednoduše lepky na armor. A co se týká těch klasových specializací, tak u Jelena si vezmeme, že bereme o 10% redukovaný poškození od elitek, to se nikdy nestratí. U Eagla si vezmeme, že máme o 14% více maximálních životů, což nám krásně koloruje s tím, co chceme. A vlka si zvolíme jako naší hlavní klasovou specializaci a vezmeme si hlavně, že máme lucky hit. Udělování poškození má 15% šanci obnovit 10 našeho spiritu, což se vždycky hodí zase, jak jsem říkal, čím víc spiritu, tím méně se musíme strachovat o to, aby jsme ho nějak obnovovali u toho shredu nebo tak dále, ale to není zase tak extra důležitý. To, co je tady důležitý, tak je ten bolster, že se fortifyneme o 15% našich maximálních životů, když použijeme defenzivní skill. A jak víte, tak už náš prostě
Debilitating Roar nás tady vlastně fortifuje o 22%, takže tady z toho máme dalších 15% a když Bloodhole, tak dalších 15%, takže my jsme téměř pořád na 100%. No a co se týká Snakea, tak tady si vezmeme Masochistic, takže máme Lucky Hit, kritický údery s našima shapeshifting skillama mají 75% šanci, že nás vyhýlují o 3% maximální životu. Tady by se dalo použít asi víc věcí, jako třeba, já nevím, co přesně tady chcete používat, jo, ono ten overpower tady nevyužijete úplně, jo, nemáte moc jako na jakým spellu ten overlord vůbec jako a no a vlastně tohle taky ne, no, že tady jako ten masochistik je takový jediný, který dává smysl, i když přímo nejedeme na ty kritické údery, ale je to zase nějaký další healování navíc. Takže u těch klasových specialit to není zase tak extrémní boost, ale jenom jako takhle bych vám to zhruba doporučil na nějakou takovou optimální cestu. Tak tady se můžete podívat na nějakou ukázku tohoto buildu. A jak jsem říkal, tenhle ten build je naprosto v pohodě schopný procházet 46. tier Nightmare Dungeonu. Můžete se podívat, že tady jsme aktuálně ve 46, jak vidíte. A ani to nemusím moc vnímat a prostě tady přežívám úplně v pohodě. A ani jako moc nemusíte používat potky ve většině případů a tak dále. A vidíte, že přežívání opravdu není problém. A co se týká rychlého čištění farmy, tak obyčejný monstra zabijete prakticky na jednu ránu, u těch elitek je to problém. U elitek je to problém, to si řekněme úplně na rovinu, u bossů taky. Tam pokud jakoby nenastakujete na nich ten stagger a tak dále, tak dává to prostě málo poškození a nestačí to, protože u nich se jako pomalejc restartují vlastně ty jakoby tyhle ty pasivní efekty. Jo, takže vidíte, že třeba jako pokud se vám nepodaří zrovna všechno sejít, všechny druhy poškození, které máte, tak to může být problém. A nicméně minimálně jako je to zábavný build a prostě mě to baví, jo, jak to funguje, že to tady shoutuju, že tady zkouším takovýhle šílenosti a že tady můžu chodit jako o 20 level větší monstra, nemusím prakticky nic dělat, protože se prostě healuju pomocí těch shoutů a dávám si brutální fortify a všem dávám crowd control efekty a poisony. A kamarádi se vám možná budou smát, protože budou dávat pravděpodobně 100 000 poškození, zatímco vy se tady budete šmrdlat s nějakýma jako pane desítkama, maximálně stovkama. Ale o tom tato hra je, že hledáte třeba něco zajímavého, něco kreativního, že hledáte nějaký způsoby a já budu moc rád, když mi třeba napíšete nějaký váš poznatek, co bych mohl vylepšit, jak bych tam mohl něco přidat, něco odebrat, co byste třeba udělali vy, aby se to třeba nějakým způsobem vyvedlo líp. Ale taky si musíte uvědomit jednu věc a to je ta, že já aktuálně tady chodím Nightmare Dungeon, který je prostě brutálně velký a nemám vůbec žádný glyfy, jo, já ještě nemám vůbec žádný glyf vyexpenej, nemám vůbec hotový paragony a i přesto to tady docela dávám, jo, sice trvá mi to dát to poškození, ale já nemám žádný ty poison glyfy a nic, takže v momentě, kdy je budu mít a bude to poškození větší, a tak to samozřejmě bude taky úplně o něčem jiným. Hele, tímhle to necháme, doufám, že se vám video trošku zalíbilo, můžete nahodit odběr dost lajkos, uvidíme se u dalšího videa, který bude doufám v neděli a v sobotu bude asi stream, tak někdy doražte, mějte se skvěle a vidíme se u dalšího videa. Čego!